Ještě včera se pořadatelé trápili, čím budou trať zkrápět, aby neprášila. Noční liák vše vyřešil. Auta útočníky změnil na krtky. Kurva, fix se znej zapad do p***le, jsou mě v p***li! Boří se to, kola špatný. Místy až v půlmetrovém bahně se zápasilo o holý život. Kdo vydržel jezdit nejdéle, vyhrál. Já nevím, asi i něco s imobilizérem, prostě to nejde nastartovat. Vystužený rámy, udělaný řetězy na kolech, pak už děj se vůlem boží. Je to kvůli ostrým hranám a je to taky kvůli tomu, že je lepší aerodynamika, takhle, když se to trošku zmátí, je to takový lepší, no. Závod potvrdil ještě jednu celkem známou věc. Největší talent v ničení aut mají ženy a neplatí to jenom pro parkování. Tahle ho jako správná hospodyňka uvařila. Se to tak uvařilo, že se to nafouklo a prasklo, no. Doufám, že se to divákům líbilo. I když si závodníci užili méně bouchání a karambolů než jindy, i tak se bylo na co dívat. Domů nakonec odjížděli s hřejivým pocitem, že jejich auto skonalo důstojnou smrtí na sportovním závodišti. Z Lindavy Ivan Berka, Televize Nova.